V tomto videu si ukážeme, jak vypsat termín online konzultace nebo chcete-li online výuky v Google Teams. Těch možností je hodně, ale já vám ukážu ten, který je dle mého názoru pro učitele nejlepší. Použijeme k němu Google kalendář a ještě než to udělám, tak vás chci jenom ujistit, že není vůbec nutné, aby děti nebo jejich rodiče používali Google kalendář. Zkrátka ten Google kalendář teď použijeme pouze jako prostředník k vypsání té schůzky, ale vůbec není nutné, aby ty účastníci měli Google kalendář anebo aby měli Google účet. Tak, je to pomocí Google kalendáře, takže spustíme Google kalendář zase vpravo nahoře přes tu ikonu piškvorek. A funguje to úplně stejně, jako když chcete vypsat jakoukoliv jinou událost, takže já si tady vymyslím nějakou konzultaci. Je dobré ji pojmenovat třeba konzultace ICT. A když kliknete na další možnosti, tak je tady možnost přidat videohovor. Teď klidně můžete vzít tento odkaz a poslat ho třeba rodičům, kteří vůbec nemají Google účet. Jo? Bude jim to fungovat. Ale pokud třeba pracujete se žáky na vlastní doméně s vlastními Google účty, tak je výhodné, že se ta akce v kalendáři chová jako jakákoliv jiná akce, takže na ní můžete třeba pozvat studenty a přijde jim úplně stejně jako na každou jinou akci. Automatická pozvánka, přijde jim do mailu a jenom si kliknou a potom se automaticky připojí k té vaší konzultaci Google Meet. Takže když dám uložit a poslat, odešlou se ty poznámky. V dalším videu si ukážeme, jak to potom vypadá z pozice studenta, který se chce připojit.